podcast. Dnes vám dám pár tipů, pokud se chystáte na pracovní pohovor. První věc, podívejte se samozřejmě na internet, jakým stylem se teď píšou životopisy. Takže pečlivě si napište životopis, pošlete ho, napište k tomu třeba motivační dopis a to je vlastně ten první předpoklad na to, abyste zaujali nebo poslali firmě informace o vás. Pokud vás firma pozve na pohovor, tak oblečte se adekvátně tomu, na jakou pozici se hlásíte. Pokud jdete na nějakou pozici, jako je grafik, designer, klidně můžete být oblečeny uvolněněji nebo klidně barevně. Jednoduše, jak tomu odpovídá ta profese. Pokud jdete na pozici obchodníka nebo asistentky, tak podobně oblečte se stylem, který odpovídá té dané pozici. Co je hodně důležité, než vůbec se rozhodnete, že se budete ucházet o místo v nějaké firmě, najděte si pár otázek, na které by bylo fajn vědět už dopředu odpověď. Personalisté, nebo pokud firma nemá personalistku, ale ptá se třeba majitel firmy nebo asistentka, tak už často se ptají na věci typu, z jakého důvodu si třeba myslíte, že se hodíte na danou pozici, jak vás napadlo, že byste se chtěli ucházet právě v té firmě o tu pozici. Jaké máte předpoklady na to, abyste obstáli v té dané profesi? Takže zkuste si podobné otázky rozmyslet a připravit se na ně. Další věc, která je důležitá, je, než vyrazíte na pohovor, podívejte se, kde firma sídlí a dejte se i určitou časovou rezervu. Po cestě se může stát cokoliv, může být dopravní nehoda a vy tam nepřijdete včas, což už je první takové mínus ve váš prospěch. V některých firmách je několik výběrových řízení nebo několik stupňů výběru. První třeba začíná u personalistky, pak se vám může stát, že třeba budete mluvit s majitelem firmy a pokud je firma hodně velká, tak třeba s vedoucím toho oddělení, ve kterém budete pracovat. Co by bylo dobré, je nejenom projít samozřejmě tím celým sítem, ale zároveň je velmi dobré zjistit a vidět, kde třeba, pokud je ta možnost, kde budete pracovat, jak bude vypadat váš nadřízený. Třeba se i jít krátce podívat na oddělení, jaké jsou tam typy lidí, v podstatě do čeho jdete. Dobré je si i rozmyslet, protože to je velmi častá otázka, co očekáváte od náplně práce, co byste chtěli dělat, čím jste dobří, ale zároveň se vás třeba i ptají na finanční ohodnocení. Zkuste přemýšlet, kolik byste chtěl za danou profesi. Dost často to vyjednávání nebo to jednání je i o tom, že personalista třeba řekne nějakou možnost té dané firmy a v podstatě tady jde o určitý druh obchodu, kdy vy chcete nějaký vstupní plat a víte třeba, jaké máte náklady a co byste chtěli, jaké máte zkušenosti, jak si je ceníte a zase firma má nějaké možnosti. Takže je na vás, jak si ten plat vyjednáte. Dobré je se zároveň zeptat, jestli ta firma má nějaké benefity. To znamená, jestli máte možnost třeba jeden den pracovat z domova, nebo jestli jsou tam nějaké stravenky, nebo jestli firma přispívá třeba ještě něco jiného, kolik je dnů dovolené a podobně. Tohle jsou spíš už ty otázky v té druhé fázi. Co je ještě důležité, zaměřte se na toho člověka, se kterým mluvíte. Udržujte oční kontakt, stůjte nebo seďte podle toho, kam si sednete rovně a působte na toho člověka sebevědomně. Je velmi důležité, aby člověk, který vás vybírá, aby tomu, co vy říkáte, aby věřil, aby vlastně vaše tělo, když budete stát rovně a budete osobně mluvit, aby to zároveň vypovídalo, že jste si vědomi svých kvalit,
a že vy jste ten důležitý zaměstnanec pro danou firmu. Pokud si stále nevěříte, jakým způsobem byste měli komunikovat nebo si chcete ujasnit své schopnosti a dovednosti, klidně i před pohovorem můžete jít na nějaký kurz, kde si svoji vlastní prezentaci nebo otázky nebo styl komunikace můžete jednak prověřit a jednak natrénovat. Myslete pozitivně. I kdyby vás firma nevybrala a vy budete hledat dál a psát další životopisy, berte to jako zkušenost, hlavně se z ní poučte. Zkuste se zamyslet po tom pohovoru, třeba s odstupem 1, 2, 3 dnů, jak vnímáte svůj pohovor a co byste dnes, když se budete k tomu vracet, už udělali jinak. Je to zase příležitost, až půjdete na další pohovor, některé věci udělat jinak, jinak reagovat a poučit se. U každého jednání budete lepší a lepší, protože už budete mít určitou zkušenost a budete i vědět, jakým stylem se kdo ptá, na jaké otázky si třeba ještě více rozmyslet odpovědi a vyladit. Pokud jste nervózní nebo noc předtím nemůžete spát, tak třeba můžete i využívat jednak, myslím to pozitivně, brát to jako zkušenost a říct si, udělám to nejlepší, co můžu. Dobře se vyspěte a třeba večer před pohovorem, jestli víte, že třeba máte tendenci být nervózní, tak se jděte projít, abyste byli tak přirozeně unavení a dobře se vyspali a měli čerstvou hlavu. Toto je pár tipů, nad kterými je dobré se zamyslet, než půjdete na pohovor. Držím vám palce a hodně úspěchu, ať získáte pozici, o kterou stojíte. Mějte se krásně a pokud se vám moje tipy líbí, budu ráda, když mě budete odebírat. Držím palce a ahoj.